Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 32. Slova a film. Sovětský film o kulturních památkách v republikách Sovětského svazu ukazuje, kolik krásy jež tam byla, než Němci přišli. Tolik opravdové lásky sovětského lidu k umění a hned na to tolik surovostí ve zbytečném, to jest nijak válkou, nevynuceném ničení, že je snad ze všech filmů nejpůsobivější. Takový Petrův dvůr, zahrady, fontány, soustava vodotrysků v zahradách. Viděl jsem film ještě před sestřihem. Všude v zahradách a kolem vodotrysků se procházeli lidé, obyvatelé Leningradu, děvčata a za nimi mládenci, rodiny, staříci. Až 150 tisíc lidí si vchodilo vydechnout do této krásy. V soudní síni je vidět už jen krásu. Lidé byli odstřiženi. Pak přijde záběr po odchodu Němců. Tentýž palác, týž park, tatáž zahrada, totéž místo. Sníh leží na všem. Je zima a je smutno. Trosky. Každých 5 metrů se zastavil německý voják, aby vytrhal složité potrubí vodotrysků a fontán. Když Němci vtrhli do Petrova dvora, zůstalo tam i po evakuaci 34 214 obrazů, uměleckých děl a soch, 11 000 cenných knih. Němci hned začali sloupením. Pronikli tam 23. září 1941. Několik měsíců odváželi. Vyloupili paláce Marly, Montplaisir, Koteč. Na 5 000 kusů jedinečného nábytku italských, francouzských, anglických a ruských mistrů z doby Kateřiny Veliké, Alexandra I. a Mikuláše I. Porcelán z 18. a 19. století. Strhali hedvábí a gobelíny, strhli Samsonovu sochu a odvezli ji do Německa se všemi muzejními předměty. A když palác vyloupili, zapálili toto dílo architekta Bartoloméa Rastrelliho. Časované miny položili do paláce Marly před svým ústupem. Rozbořili soukromé sídlo Petra Velikého. Zničili všechny dřevěné části pavilonu a galerií, vnitřní zařízení studovny, ložnic a čínských salonů. V době okupace v západním pavilonu instalovali stáje a záchody. V budově shromáždění, kde byly pořádány plesy, vytrhli Němci podlahy, pilou rozřezali sloupy, zničili dveře a okenní rámy a strhali ze stropu ozdoby. V severní části parku, v takzvaném parku Alexandrijském, vyhodili do povětří vilu Mikuláše II., zničili pavilony u Adamovy fontány, sloup u hlavní brány v horním parku a celý růžový pavilon. Od růžového pavilonu až do horního parku po celé délce zničili potrubí pro fontány. Když obsadili nový Petrův dvůr, zničila 291. pěší divize dělostřeleckou palbou prosulý anglický palác ve starém Peterhofu, postavený na rozkaz Kateřiny II. Architektem Quarengim. Vidíte jasnou polianu v roce 1908. Tolstoj se svou ženou se prochází zahradou a vchází do domu. Pak jasnou polianu, památku na jednoho z největších géniů lidstva, místo, kde se narodil, žil a pracoval. Strážce muzea prosil německého důstojníka Schwarze, aby netopil muzejním nábytkem a rukopisu, že mu donese dřeva, kolik bude chtít. Nepotřebují žádné dřevo.
spálíme vám všechno, co je spojeno se jménem vašeho Tolstého. Němci udělali pelech z celého domu. V ložnici Tolstého spali Němci. Naházená sláma tam ještě zůstala, protože se podařilo ještě včas uhasit oheň, který Němci založili. Rukopisy, obrazy, osobní drobnosti zmizely s Němci. Dům Čajkovského. Vidíte strážce muzea a jeho pomocníka, jak vytahují listy not ze sněhu z hromady vyházených knih a nábytku. V muzejní budově si udělali Němci garáž pro motocykly. Byla to velká garáž a mechanikům byla zima. Topili proto muzejními předměty. Němečtí důstojníci zcela dobře věděli, oč jde. Spouště všude, kde žil a pracoval Puškin, kde sovětská vláda zařídila rezervaci, aby všechno do posledního stromu, příkopu a chaty zůstalo zachováno. Michajlovskoje, Trigorskoje, Gorodiště, Svatohorský klášter. Rudá armáda ustoupila tehdy bez boje, aby rezervaci zachránila. Němci tam žili 3 roky. Nakonec před odchodem ještě proměnili Michajlovskoje v opěrný bod. Provrtali park zákopy a kryty. Rozbořili domek Puškinovy chůvy a zřídili kolem kryt. Stromy, jež byly opatrovány jako oko v hlavě, byly podťaty a klády narovnány ve strop krytu. Na podzim 1943 všechny památky odvezli. Předtím, než byli vyhnáni, se ještě i na těch zbytcích pomstili. Vypálili muzeum. Nezbylo nic než hromada trosek. Zničili mramorovou desku pomníku Puškinova a hodili ji do popela. Prostříleli Puškinův portrét. 3 průstřely vidíte ve filmu. A po ústupu ostřelovali vesnici z děl a minometů. Tam dokončil Puškin 3. a psal 4., 5. a 6. kapitolu Onegina. Tu napsal drama Boris Godunov, dotýká se měkce prokurátor. Puškinův hrob byl zaházen odpadky. Klášter Svatá Hora pobořen. Pavlovsk, carské sílo. Vidíme hořet ve filmu Pavlovský palác. Ribbentropův zlodějský prapor a Rosenbergova komanda odvezla již dávno nábytek do Německa. Palác hoří. Vidíte ještě zřícení střední části. Němci ustoupili odtud před hodinou. Jekatěrinský palác je vypálen. Slavná 300 metrů dlouhá řada státních síní, dílo Rastrelliho v troskách. Všechno z těch nádherných síní, vždyť jsme je viděli právě před malinkou chvíli ve filmu v plné nádheře, je serváno. Zrcadlový sál, jeden z největších protikladů filmu. Lesk a třpit. Jedné záclony se chvějí v oknech. Průhledy zřícených stěn se chvěje sníh. Jste v Novgorodě, městě ruských pohádek 11. a 12. století. Celé město je zničeno. Z 88 budov historické ceny zbývají jen 2 a jsou ještě poškozeny. Katedrála svatého Jiří, katedrála svaté Žofie, kostel Zvěstování, kostel na nebevzetí, památník 1000 let Ruska, Smolensk, Kyjev, Charkov, Oděsa. Kyjev měl 155 středních škol, 140 jich Němci pobořili před ústupem. Ševčenkova státní univerzita s 1 300 000 knihami a 2 miliony muzejních předmětů zoologických. Ševčenkovo muzeum.
Uspenská katedrála, vystavěná vévodou Svatoslavem v roce 1075 až 1089. Minsk, Litva, Lotyšsko, Estonsko. Tak se objevují trosky před vámi. A prokurátor je dává do číslem. Na území Sovětského svazu obsazeném Němci zničili okupanti 334 univerzit a vykradli jejich vědeckou výbavu. 605 vědeckých výzkumných ústavů, 6 000 nemocnic, 33 000 poliklinik a ošetřoven, 967 sanatorií, 656 ozdravoven, 427 muzeí z celkového počtu 992 sovětských muzeí zničeno. 44 000 divadel a klubů, 1670 kostelů, 69 kaplí, 237 římskokatolických katedrál, 4 mešity, 532 synagogy, 254 jiných budov určených k náboženským úkolům. Vše Němci zničili. Pátek 22. února. Po Barbarosovi Krimhilda. Němci pálili a ničili na rozkaz, na spoustu rozkazů, docela přesných rozkazů vycházejících z OKV. Každá divize si přidala nějakou podrobnost podle svých ničivých prostředků. A rozkazy jsou podrobné. Zničení musí být naprosté. Do domů dejte slámu a seno. Kamenné stavby kromě toho podminujte. Nenechávejte to na poslední chvíli. Všechno připravte předem. Prokurátor. Na přímý rozkaz vrchního velitelství německá fašistická armáda vnesla do sovětských měst a vesnic neporovnatelnou zkázu, zapalujíc a ničíc všemožnými způsoby. Vynechávám stránku 4 a 5 svého přednesu. Předseda. Nemyslím, že byste měl vynechat první 4 řádky na stránce 5. Prokurátor. Prosím, chtěl jsem je vynechat, protože jsem četl tento dokument včera, ale jestliže si přejete. Předseda. Nepamatuji se, že byste to byl četl. Prokurátor. Ano, četl jsem jej včera. Předseda, když mu byl americký soudce něco šeptal. Bylo mi řečeno, a já jsem téhož mínění, že jste je nečetl. Řádky rozkazu z 10. října 1941 nahoře na straně 5. Myslím, že byste je měl přece jenom přečíst. Prokurátor. Přečtu ten výňatek z rozkazu 6. armády z 10. října 1941, který podepsal von Reichenau. Dokument byl předložen soudu pod číslem Sovětský svaz 12. Cituji. Vojsko má zájem na uhašení požáru jen u těch budov, které jsou určeny pro vojenské ubikace. Požár všech ostatních budov a objektů jest považovat za součást vyhlazovací války. Když má soud v protokole výraz, který potřeboval, tedy vyhlazovací válka, pokračuje prokurátor v dalším citování rozkazů. Rozkaz z 10. prosince 1941 zněl takto. Přípravy ke zničení obydlených středisek musí být provedeny tak, aby nebylo vzbuzeno žádné podezření obyvatelstva před vyhlášením akce. Zničení pak musí být provedeno na jeden ráz a ve stanovený čas. A nyní věta, která se mění v utrpení nesčíslných lidí. Zní takto. Obzvláště přísně musí být dbáno, aby osadu neopustil ani jeden obyvatel, zejména ne potom, co bylo zničení oznámeno. Když Němci vytáhli do války proti Sovětskému svazu, dali tažení krycí název Plán Barbarossa. Když ze Sovětského svazu utíkali, dali si také krycí název pro svůj ústup.
a ten název zněl Manévr Krimhilde. Alespoň se tak jmenoval ústup z Kubáně. Krimhilda, jak už to i v německém národě je, byla ještě surovější a nenávistnější než de Barbarossa. Rozkaz pro celý ústup má datum 4. září 1943. O boření a pálení jedná druhá část rozkazu. Výsledek všeho, co tam je vypočítáno, definuje rozkaz tak, že celá země musí být do posledního zbytku vylidněna a spustošena tak, že na dlouhou dobu nebude poskytovat žádného užitku a musí být zaminována časovými minami, aby po měsíci v této zemi vybuchovaly. Ničit zemi není jednoduchá práce a vyžaduje specialistů. Byly vytvořeny ničící jednotky. Na to vždycky Němci našli dost vojáků a pracovních sil. Odborníci to byli všestranní. Nejen, že uměli zapálit plamenomety 1167 domů, jako to udělali v Rostovském okrese v místě Velká Krepinská, ale uměli také střílet obyvatele, kteří buď vybíhali z domu, anebo běželi ke svým hořícím domům, aby aspoň něco zachránili. Uměli také vrhat plameny na zděšené lidi, dělajíce z nich naříkající pochodně. Uměli také házet do plamenů lidi. Nebylo možné žádat na nich více. Zejména ne to, aby také uměli varovat obyvatelstvo, že se bude něco dít. Vesnice, městečka, města, velkoměsta. Leningrad byl ničen nejen jako město obléhané, nýbrž jako město odsouzené Hitlerem k naprostému zániku. Fritz Kepke, četař, velitel druhého děla, druhé baterie, druhého oddílu, 910. dělostřeleckého pluku, vypověděl. Smáli jsme se na celé kolo, když jsme před Leningradem četli zprávy OKV o tom, jak ostřelujeme vojenské objekty v Leningradě. Osud Bělehradu byl určen již prvním rozkazem Hitlerovým a provedení zahájila Luftwaffe. Ustupující německá armáda připravovala zničení ještě dříve, než se dal Bělehrad do boje. Boj o Bělehrad trval 5 dní. Od 15. do 20. října 1944. Přes tuto krátkou dobu nadělali Němci jen na hmotném majetku škody za 1,129 miliardy dinárů. Ničení zahájili v severní části města, šli dům od domu, vyhnali obyvatele, stříleli po nich, domy zapalovali. Velké budovy zavírali a pálili obyvatele v nich. Kamenné vyhazovali do povětří. Tak, jako to bylo stanoveno v manévru Krimhilda, daleko odtud na východě. Generál von dem Bach, jehož jsme tu slyšeli jako svědka, byl u Himmlera a dostal od něho rozkaz, aby pacifikoval Varšavu. Což jest, jak píše guvernér Varšavy generálnímu guvernérovi Frankovi, rozbořit Varšavu do základů ještě v době, kdy válka trvá. 5. srpna 1944 telegrafuje Frank Lammersovi. Město Varšava je z největší části v plamenech. Vypálení domu je nejlepším prostředkem proti útěku povstalců. Varšava právem stojí před svým zaslouženým osudem, úplným vyhlazením. Lidice jiných zemí. Z povrchu zemského zmizely vesnice tak, jako lidice. Ze stejných důvodů a s podobným odůvodněním. Vesnice sovětské, jihoslovanské, polské a řecké. Kapitán Kasper hlásí 26. září 1942. Úkol splněn. Vesnice Borisovska a její obyvatelé vyhlazení. Lotyšská vesnice Audriny v lednu 1942 s odůvodněním, že pomáhala Rudé armádě.
Nařídil jsem, aby byla smazána z povrchu zemského. 10 jiných vesnic v únoru 1944 v okrese Dědičovském, Požerevickém, Ostrovském, obce Strašovo, Zápolí, Velké Liady a Ludoni, rozbořeny trestními výpravami. V Jugoslávii to byly vesnice Zagelzie, Udova, Mečkovac, Maršič, Grasiča, Rudnika, Krupza, Rastovac, Orach, Grabovica, Trašič, Lozinda, Dragoše, Zlatopole, Březovica, Gradiše, Koreno. Vypáleny a zničeny trestními expedicemi. Vrchní velitel německé armády v Srbsku za to, že ve vesnici bylo vystřeleno na německé auto, oznámil. Vesnice Skela byla vypálena a vyhlazena z povrchu zemského. Průběhem požáru v několika domech nastaly výbuchy, což je důkazem spolupachatelství obyvatelstva. Všichni místní obyvatelé byli postříleni. 50 komunistů bylo pověšeno na místě činu. V Polsku bylo potrestáno vyhlazením 5 vesnic v okrese Krasnickém. Přitom s velikým úspěchem pomáhala Luftwaffe. V únoru 1944, v době, kdy už nebyla schopna pořádné bojové akce. V okresech Zámojském, Bilgorajském a Krubešovském podlehla řada obcí požáru a dynamitování. Důvod? Údajné ukrývání partizánů. V Řecku bylo zcela zničeno 1600 vesnic, vyhlazeny podle zvláštních rozkazů vesnice Amelofite, Klajston, Kizonia, Anokerzelion a Katokerzelion v okrese Solunském, Mezovunos, Sely a jiné. Vesnice Horní a Dolní Kerzelion byly vypáleny 17. října 1941. Mužské obyvatelstvo od 16 do 60 let, celkem 207 osob, bylo postříleno, ženy a děti odvezeny. Aniž k tomu měli vojenské důvody, ostřelovali nacisté řecká města Janinu, Artu, Prevézu, Tukalu, Larisu a Kaneu a těžce je poškodili. Tak jako Lidice byly zcela rozvozeny v Československu ležáky. Místo, kde stávali, bylo zakryto blátem. Na území Sovětského svazu bylo zničeno zcela nebo z části 1710 měst a více než 70 tisíc obcí. 6 milionů budov bylo rozbořeno, 25 milionů lidí bez přístřeší. Z velkých měst utrpěli nejvíce Stalingrad, Sevastopol, Leningrad, Kyjev, Minsk, Oděsa, Smolensk, Novgorod, Pskov, Orel, Charkov, Voroněž a Rostov na Donu. A tato města, tak jak jsou jmenována, vidíme ve filmu, který v závěru dnešního dopoledního zasedání je soudu promítán. Všechny snímky jsou vzaty ve chvílích, kdy Rudá armáda do měst vstupuje. Plameny šlehají a dým se valí nad městy, nad polem trosek. Němý film o Lidicích. Prokurátor Raginský v místě, kde vylíčil osud řeckých vesnic a měst, se odmlčel a pak řekl: celý svět ví o hitlerovských zločinech v Lidicích. 10. červen 1942 byl posledním dnem Lidic a jejich obyvatel. Fašističtí barbaři však zanechali nevyvratelný důkaz o svém ohavném zločinu. Natočili o zničení Lidic film sami. A my můžeme tento film soudu předvést. Z rozkazu československé vlády bylo konáno vyšetřování, jím se zjistilo, že filmováním Lidic byl pověřen profesor a fotografický poradce dr. Franz Treml, a provedli je spolu s Miroslavem Wagnerem.
Mezi dokumenty, které soudu předkládáme, jsou také fotografie vzaté filmaři v různých stádiích rozboření lidic. Předkládám tyto dokumenty soudu pod číslem SSSR 370. Film o lidicích je němý. Ani hlas překladatele neruší sled obrazů. Bez vysvětlení hoří domky lidic. Bez vysvětlení se procházejí lidicemi němečtí vojáci a SS-mani. Beze slova vysvětlení se řítí ohoření trám a německý voják sáhne po králíku, jenž skvočnou v kukani je jediným živým tvorem z lidic. Bez uvedení jména se dívá generál Friderici s celým původem na výbuchy v Lidicích a rozesměje se při nich šéf kanadského gestapa Weissmann. Ani filmový komentátor, ani překladatel nebo prokurátor nepřičiňují slov, když němečtí mladíci nakládají u hořících trosek krmnou řepu a odvážejí ji z dosahu připravované skázy, aby Wehrmacht o nic nepřišla, když se němečtí výrozci Arbeitsdienstu smějí, když jedí, pijí, vtipkují na hromadách kamení, které z lidic ještě zbývá, ale oni i toto odvezou, jakmile se dostatečně posilní. Film je němý. K večeru pochodují Němci do svého tábora, němně zpívají, zatáčejí se v přesném vřízení a silniční závora se za nimi zapadá. Nad stanovým táborem vlaje německá vlajka. Strážní na silnici u zjevené strážnice volá do zbraně. Velitel stráže velí k poctě lopatu a připravuje se zvednutím pravice a trhnutím hlavy doleva. Tak, jako jméno Lidice mluví za všechny ostatní vesnice, tak mluvil za ně i tento film. Proto je dobře, že byl němý. Mluvil totiž všemi jazyky. Soud si mohl udělat představu, co znamenají slova německých rozkazů bez skutečnosti. Co je to vyhladit, smazat z povrchu zemského, rozbořit, vypálit, totálně zničit. Co značí slova cynický, bezohledný, nemilosrdný? A co znamenají častá tvrzení prokurátorů, že Wehrmacht spolupracovala s SS a že armádní důstojníci přihlíželi při všech zajímavějších událostech? Byla to taková tichá bouře v myslích těch, kteří viděli film o lidicích, promítaný na místě nejpovolanějším. Závod o čas. Odpolední zasedání začalo poklidně. Byl povolán a vyslechnut svědek Josef Abgarovič Orbeli, člen Vědecké akademie Sovětského svazu, člen Akademie architektury Sovětského svazu, prezident Arménské akademie věd, čestný člen Iránské akademie věd, člen Londýnské společnosti starožitnické a dopisující člen Amerického ústavu pro umění a archeologii. Vypovídá o Leningradě, o škodách, jež utrpěly vzácné budovy, muzea a paláce v Leningradě a okolí. Svědčí, že ostřelování těchto budov bylo úmyslné. Odpovídá na otázky obhájců, kteří hledají kolem zasažených budov protiletecké a dělostřelecké baterie, že právě z obav o budovy, z obav, že by vzácné sbírky mohly utrpět otřesy vznikajícími při výstřelech. Žádná baterie nebyla v blízkosti Hermitáže a jiných budov postavena. Na dotazy o blízkých mostech říká, že byl nedaleko Hermitáže most přes Něvu. Most dostal jeden zásah. Hermitáž 30. Nebylo v okolí žádných továren vyrábějících munici.
Ovšem v Leningradě samém byly továrny na munici. Pracovali celou dobu obléhání a pokud mohu posoudit, munice bylo používáno velmi úspěšně. Nemám dalších otázek, praví obhájce generálního štábu. Když svědek odešel, nastal onen běh o závod. Generál Zoria začíná mluvit o nucené práci a na otázku předsedovu řekl, že dnes přednes ukončí. Ztratil 10 minut dohovory s předsedou a obhájcem Keitelovým pro nedorozumění, jež, jak se ukázalo, vzniklo z nepřesného překladu. Zoria řekl, že se jeden z rozkazů, zabavených rudou armádou, odvolává na rozkaz Keitelův. Překladatel řekl, že rudá armáda zabavila Keitelův rozkaz. Předseda se ptá, jde-li skutečně o Keitelův rozkaz. Zoria vysvětlí, že ne, a pokračuje. Za chvilku na to vystoupí Keitelův obhájce, že prokurátor zase tvrdí, že Keitel ten rozkaz vydal. Zoria nic netvrdil, ale po anglickém překladu se spletl zase německý. Není divu. Překládat v takovém tempu, v jakém nyní prokurátor předkládá dokumenty a komentuje. Jde o zločin spáchaný Německem, jeho vládou, osobně pak zejména Göringem, Saukelem, Keitlem, Špérem. Zločin, o němž podala již tolik důkazů americká obžaloba. Prokurátor Zoria váže dosud předložené dokumenty v celek, aby vysvětlil systém a ústřední odpovědnost. Jací to byli lidé. Takový pán jako Keitel se doví, že hrůza totova organizace platí v okrese lvovském sovětským dělníkům 25 rublů. Jak to? Což nejsou ti dělníci zadarmo? Jak se kdo opovažuje stěžovat odpovědný úkol armády tím, že platí někoho, kdo musí dělat zadarmo? A sedl si a napsal. On, generál Feldmaršál, Reichsministrovi Tottovi dopis, v němž vyslovil velkou nelibost nad touto nekázní a rušením dobré pohody mezi armádou a Tottovou organizací. Pohody, která přinesla tolik dobrých výsledků. Pan Reichsministr se hrozně omlouvá panu generál Feldmaršálovi. To není jeho chyba. On jim velmi jasně a přísně řekl, že je něco jiného dělník na západě, kde se něco platit musí, a dělník na východě, který nedostává nic. Už se to nestane a může ujistit, že učinil potřebné kroky, aby už ani jeden rubl nebyl ve Lvově ani jinde vyplacen. Poroučí se vždy v úctě oddaný a na spolupráci se těšící Reichsminister. Před soudem se již jednalo o předpisech a zacházení náborech. Prokurátor jen dokládá několik ukázek z míst, kde se nábor prováděl. V Kyjevě museli na nucené práce všichni obyvatelé od 16 let. Kdo byl nemocen tak, že nemohl stát na nohou, musel platit Němcům 50 rublů pokuty za každý promeškaný den. U mrtvého Němce Wilhelma Bocka byl nalezen dopis. Psala mu matka. Rusky pracují v Astraverke. 14 hodin denně i více. Samozřejmě nedostávají žádný plat. Do továrny a z továrny jdou pod bodákem. Jsou tak vyčerpány, že doslova klesají k zemi. Řežou do nich bičem. Stěžovat si nesmí vůbec na nic, ani na špatnou stravu, ani na zlé zacházení. V dopise je dále zmínka o tom, že mezi děvčaty a ženami z Ruska se vyskytuje velmi mnoho sebevražd. Vrcholu nabyla honba na lidi, když německá armáda ustupovala. Hitler vydal rozkaz, aby byli k práci přinuceni všichni zajatci a obyvatelé a německý voják, aby se věnoval jenom boji. V každém případě je daleko ličtější dohnat ruské obyvatele všemi prostředky k práci,
než obětovat náš nejcennější majetek, krev našeho vlastního národa. Zítra, v sobotu, bude po celý den soud projednávat věci spojené s obhajobou. V přednesu sovětské obžaloby bude pokračovat plukovník Smirnov v pondělí odpoledne. Čtrnáctý týden. Pondělí 25. února. Zločiny proti lidskosti. Dnes odpoledne prokurátor plukovník Smirnov zahájil poslední obsáhlý přednes sovětské obžaloby, a to o zločinech proti lidskosti. Celé dnešní dopoledne a část odpoledne projednával soud věci související s obhajovou. Ve dne i v noci vidím tisíce lidí volajících o pomoc, prosících o život a milost. Ztratil jsem svou rodinu. Sám jsem ji vedl na smrt. A sám jsem stavěl komory smrti, v nichž byla zavražděna. Bojím se všeho. Bojím se, že všechno, co jsem viděl, je napsáno na mém obličeji. Můj život je mi břemenem. Starý, zlomený život. Toto jsou slova varšavského tesaře, který byl rok v táboře Treblinka 2 a 5. Svastika na obecní budově znamenala na východě pro všechny lidi okamžité přesunutí ze života na hranici smrti. Němci požadovali odpor podrobených, aby se řekli všeho, co bylo výsledkem staletí lidského vývoje, co se stalo naprostou součástí lidské existence. Smrt se nad nimi vznášela, ale dříve museli projít četnými bolestnými údobími života, ponižujícími lidství. Chtěli na lidech, aby zapomněli svá jména, dávali jim čísla a znamení na rukávy. Zbavili je práva mluvit a číst v rodných jazycích. Vytrhli je z rodin a domovů, odtrhli od jejich zemí. Brali jim právo mít a rodit děti. Vysmívali se jim a uráželi je po jejich citech a po její víře šlapali. A teprve pak, když už je obrali o všechno, urvali jim to poslední, co jim ještě zbývalo, život. Nebylo to jen fyzické vyčerpání. Byl to stav hluboké mravní deprese těch, kteří z té nebo oné příčiny unikli smrti. Prokurátor se tu zastavuje, aby připomněl, že dlouho trvalo, než bylo možné navrátit tyto duševně vyčerpané a mravně ubité lidi k normálnímu myšlení a normálním činům. Je obtížné právnicky zachytit, co se tu stalo, ale myslím, že také tyto skutečnosti duševní a morální jsou složkou, která má značný význam pro obvinění obžalovaných. Prokurátor se pokouší vysvětlit soudu, aniž by mluvil o smrti a vypočítával oběti, tu tíhu a ponížení, které se ve všech složkách a životních vztazích veřejných pociťovali na sobě obyvatelé obsazených zemí. Vyložit členům soudu, zejména pak Angličanům a Američanům, co znamenalo být v Evropě ovládané Němci neněmcem, cituje trestní předpisy pro východní obsazené kraje ze dne 17. února 1942. Trest smrti za všechno až do křivého pohledu, jestliže se křivý pohled týká Němce. Koncentrační tábor s výslovným určením upracujte ho k smrti. A to tehdy, jestliže byl někdo z Poláků nebo Rusů odsouzen k vězení pro jakýkoliv čin. Trest smrti, praví onen degre přímo, trest smrti je přípustný i vůči dětem, jestliže se dopustili těchto těžkých zločinů. Mezi těmito těžkými zločiny je například to, že se zločinu dopouští ten, kdo projevuje protiněmecké názory nebo svým chováním zmenšuje či poškozuje autoritu nebo dobro německého národa.
Po tomto úvodu zahajuje plukovník Smirnov první část zločinu proti lidskosti, vyhlazování slovanských národů. Prvním slovanským národem, o němž mluví, je Jugoslávie. Podle jihoslovanské zprávy, kromě 250 000 padlých ve válce, ubyli Němci 1,5–2 miliony jihoslovanských občanů. Jinými slovy, za 4 roky války bylo vyhubeno 14% veškerého obyvatelstva. Balkánské války, první světová válka, druhá světová válka a ta poslední nejhorší. A v té poslední jihoslované ještě statečnější, ještě hrdější, hlavu ještě výše, ještě bojovnější. To je národ. Přichází k Československu. Naše zpráva zase zastaralá v tomto bodě, protože při procesu již byly podány doklady o naprosté a přesně formulovaných a oficiálně třeba tajně vyhlášených plánech s národem československým. Zabývá se plánem na hromadné vystěhování Čechů a kolonizaci českého území Němci. Prokurátor podává obsah naší zprávy i s tím, že Frank prohlásil svůj nesouhlas s plánem a řekl, že podal proti němu memorandum. Já ten plán považoval za nesmyslný, řekl Frank při výslechu, protože vzniklá prázdná prostora by porušila životně důležité funkce Čech a Moravy z důvodů geopolitických, dopravních, průmyslových i jiných. A protože okamžité zaplnění prázdné prostory našimi německými kolonisty by bylo téměř nemožné. Tato část o Československu je uvedena v soudním protokole na stránce 5000. 5000 stran protokolu již tehdy zachycuje žalobu světa proti Německu v letech 1933 až 1945. Vyhazování polského obyvatelstva bylo prováděno s nenávistí a vynalézavě. Obecným prostředkem, který zasáhl kde koho, byl hlad a přemíra práce. Německý ústav pro zkoumání hospodářského života zkoumá také Polsko. Žádná humanitářská snaha není důvodem našeho zkoumání. Nepíšeme svou zprávu proto, abychom bránili Poláky, nýbrž abychom zachránili výrobu pro Wehrmacht. S těmito štíty před sebou se odvažuje komise říci několik skutečností. Poláci hladovějí. Z 80 dělníků v továrně měl jen jeden k obědu kousek chleba. Ostatní stáli apaticky a jenom málo kteří kouřili. Pracovali bez jediného sousta 10 až 12 hodin. Den co den. Polské děti měly o 60 až 65% méně potravy než německé. Pravý institut. S výjimkou kojenců, dodává ve své německé důkladnosti. Kojenci jsou na tom dobře, ale podvýživa se projevuje pak i u kojící matky. Úterý 26. února. Pan profesor Varově. Profesor dr. Paul Thompson byl poslán do východních krajů studovat jakési vědecké problémy. Studoval a viděl, že by měl napsat ještě něco jiného než vědeckou zprávu. Cítil, že by měl podat také celkový politický dojem, který ze své cesty má. Lekl se Ruska. Lidi, co děláte, volá, když jeho vědecký duch viděl nesmyslnost německého zacházení s Rusy a Ukrajinci. To přece nejde. Potřebujeme Rusko jako základnu pro suroviny. Uvědomte si ten velký problém. Místo toho fackujete a mrskáte lidi na ulicích. V Kyjevě urážíte je. Beze smyslu ničíte vědecké instituce. Zaraste to viníkům a potrestejte je. S tím v Rusku nikam nedojdeme. Pan profesor je vědec. Porovnal si nízké prostředky s vysokými německými cíly
a zhrozil se nad propastí. Srovnal si početní sílu německého národa, vypočítal si, kolik mohou Němci optimálně fyzicky ovládnout a řekl, takhle to ale nepůjde. Profesor, pan profesor je však také nacistický vědec. Tam, kde to podle jeho názoru stačí na dosazení cíle, tam vědecky nenamítá nic. My, Češi, patříme do té kategorie, jež pana profesora nerozčiluje. Svou protestní zprávu z října 1942 zahajuje těmito větami. V této hodině, kdy osud našeho národa je rozhodován, každá chyba, již se dopustíme, může mít hrozné následky. Můžeme vyřešit polský problém sami. Můžeme vyřešit sami také problém český, protože na to biologické síly našeho národa postačí. Také jiné malé národy, jako Estonci nebo Litevci, se nám bude musí buď sami přizpůsobit, anebo zahynout. Ale něco jiného a docela jiného je Rusko se svými ohromnými prostorami. O jednom takovém malém národě, na něj si biologický německý národ troufal, mluví dnes prokurátor. O Slovincích. Slovinci měli být do jednoho vyvezeni a germanizováni. V Mariboru a na Bledu zahájili činnost deportační komise již několik dní po příchodu Němců. Velké zatýkání a koncentrační tábory. V nich pečovali o vězněné SSáci, vybraní z Němců v Korutanech a Štýrsku, nenávidící Slovince až do morku kostí. Ale mezi nimi byl ještě stupínek nenávisti. Členové Kulturbundu byli nejhorší, píše se v jihoslovanské zprávě. Plán vyvést 260 tisíc Slovinců narazil na jisté potíže technického rázu ovšem. Ustaša měla také své námitky. Byla svolána konference, docíleno dohody. Tuto dohodu o deportaci Slovinců do Chorvatska, Srbska a Německa schválil výslovně telegramem, který je před soudem čten, ministr von Ribbentrop. To zajišťuje osobní odpovědnost obžalovaného Ribbentropa za tento zločin proti lidskosti. Ruka byla v rukávě, protože také Hitler vyslovil souhlas a deportace byly zahájeny. V časných hodinách raní přišli Němci do vesnic, vojáci i gestapáci, ozbrojení kulomety a puškami, dali rozkaz, povolili vzít sebou jen co jednotlivec unese a za několik minut po vydání rozkazu už byl odjezd. Shromaždiště bylo v klášteře v Reichenbergu, odtud byly vypravovány transporty do Německa. Ze dvou okresů vyvezli během jedné noci a dne 56 tisíc lidí. Pro Polsko byl plán složitější. Některé části měly být vylidněny docela, tedy vybity. V jiných měli být Poláci do jisté míry ponecháni a Němci tam nastěhováni jen tak, aby bylo zaručeno, že se nebude v okrese dít nic proti Německu. Je samozřejmé, potvrzuje německé memorandum, že tento náš plán nemůže být prováděn s Poláky, nýbrž jen proti nim. Poprvé v historii můžeme využít svých vojenských vítězství politicky. Nikdy už nesmí ani centimetr půdy, které jsme dobili, padnout do rukou Poláků. A tak nastalo násilné vystěhování Poláků. Po vesnicích, po městech, po okresech. Z Gdyně museli odejít všichni Poláci. Z Poznaně 40 tisíc, z Lodže 150 tisíc. Na jejich místo se tlačili Němci. 250 tisíc se jich usadilo v Polsku do ledna 1941. Polské děti byly po tisících odváženy do Německa, aby se naučili německy, aby německý duch byl do nich vtlučen a aby se z nich stali vzorní němečtí hoši a děvčata. Vážení posluchači, to bylo dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět
žaluje v Norimberku. Od 18. hodiny bude vysílání jiného studia a od 19. hodiny se na vás budu opět těšit při povídání s bývalým ministrem zdravotnictví Ivanem Davidem. Takže teď si pustíme do 18. hodiny písniček a já předám vysílání dalšímu studiu.